nějaký výtrus, tady to někam. To mě dává to teď, ne? Teď si to na červenou, máme ale měl to rád jako terč, tábor! Kdyby jsme ti umyli! Ne, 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 tak jak to bude? Takže vám bych Rachar, pravej. Rachar, odnoče. A ty se tam jedno zase pravej. Tak to bys močil někdy. Tam máte bohu balit, že bylo pomáhat. Takže to, je to takhle. Tam tu je pecar koš, ty nalejvání, pomůl postrojní. Ne, paní Vačerní, to je ruka, to je hlava, jejich prout. A tvoje hlava je končí. Jeho. A ty bejš druhý. Ty Janko, ty Janko. Tady, na dvakáčko, okej. To jsou, to jsou. Může mít domů, že? Na skle dobrou, ne? No, takhle. Pepo, Bčka. A kruce ještě, jo? Myslím, že to bylo vedno. Tady. Já nechci nic namítat, počít se. Nechci se. Budeš dělat to šatu na saliči. Ne, I don't know. Ne, na tebe závit. Tam? Ne, takhle to je vždycky. Ne, tak to je vždycky. Já budu tady. Jo, takhle, to je jako most. A ty mě nevzal. Víčuva, takhle to dělám vždycky. Jsem na půjde. Já to budu brát tady, jo. No, ale já to budu brát tady. A budu to vidět. Ty budeš chudné, vole, co to udělám? No, já říkám, že si to drhneš. Pořádně to vyválejte. No, to mojí hlavu. Je, je to zvedněné z toho. A jak se kůl dá? No, dobrý. Ten tým se řekl Milo. Jak ti to říkal? Levou, no já běžím. Ty, Láďa, strojník Pompo, já Pepa Bčko, já rozdělovat, Proud Dave a... Až nemůže mít trošku živějšího strojníka jednou. A ne. A je to jedno. On tě sleduje. Je, čau Jirko. Zabij pohledem. Jirka Brienu. Já ti to ruka, ty králice. Jirko se zpívá. Tak hraju si, že ho skládám hodit. No, jsme milí. No, bro. Budeš se zpívat. Ale teď to mě nevnímá. A nebo teda Jarda si to nechce to? Nejde zítra na tohle to jsou naše dvě věrné popelky. Ty tady spiritu duše doufaj, že budu Zaňko zaskočej, usmívaj se, jsou dobrý teda. Ale nechtěj nic dělat teď, koukám, stávkujou. Vykazuj mimo záběr. Tak nic. Tak tohle to je jenom. Nikto nebo se nás rozmotám. A mě už je to prosím tě, netopejte mu snad základu. Ale bude potřeba celá šouknout. Co dělá? Já už to mám na cestě. Kde? Yeah.
28-8? No jo. Ty vole, já taky, no maj, tak se sejdeme na časomíře. Chlapi, 28-8. Já si musím položit. Ole, když to dáte pod 15, tak